Všechno vás vítám u dnešního videa a dneska jsem se rozhodla, že udělám video na téma 10 věcí, co bych sama sobě poradila předtím, než bych se odstěhovala do Španělska. Beru to čistě z mojí osobní zkušenosti, samozřejmě každý by sám sobě do minulosti poradil něco jiného, ale těhle 10 věcí bych řekla já sama sobě a určitě, kdybych je věděla tehdy, než jsem se sem přistěhovala, tak by spoustu věcí bylo jednodušších. Rada číslo 1. Uvědom si, že to není dovolená. Častokrát se člověku stane, když se chce odstěhovat do jiného státu, tak to bere tak hodně dovolenkářsky, protože přece jenom do Španělska se většinou jezdí na dovolenou a celkově k moři jsme jako Češi zvyklí jezdit na dovolenou. A i když nechcem, tak kolikrát, aniž bychom se to uvědomovali, si ten náš život představujeme hodně podobně, jako tehdy, když jsme byli někde na dovolený u moře a že to takhle bude vypadat. Naše představa je často taková, že se celý den budeme válet na pláži, pít drinčíky, chodit na party, prozkoumávat hezký místa a tak. Ale je důležité si uvědomit, že ten život takovej není a je úplně jedno, kde bydlíte. Tak či tak si budete muset najít práci, a nebudete mít čas na to chodit každý den k moři, nebudete mít peníze na to každý den vypít 5 koktejlů. Často kolikrát zjistíte, že kousek od místa, kde bydlíte, je nějaký nádherný místo, ale ještě jste tam nebyli, protože na to nemáte čas. Je prostě důležité si uvědomit, že když se odstěhujete do jakýhokoliv státu, tak ten život, který máte, bude v podstatě pokračovat hodně podobně jako jak jste zvyklí, akorát v jiném prostředí. Rada číslo 2. Vše je mnohem složitější, než vypadá. To celkem souvisí s tou radou číslo 1, protože si jako lidi představujeme často, že se odstěhujeme do toho jiného státu, všechno nám takhle padne ke kolenu a my budeme žít šťastný život, ale není to pravda. Je těžký si najít práci, je těžký si najít kontakty, kamarády, i bydlení třeba, získat pracovní povolení a tak dále. A kolikrát tyhle věci lidem trvají několik měsíců nebo dokonce i let. A já, než jsem se přestěhovala, tak jsem si to samozřejmě všechno hrozně idealizovala, což je normální lidská vlastnost. Byla jsem natěšená, měla jsem v sobě spoustu energie a hrozně jsem si idealizovala to, že sem přijedu a všechno bude krásný, ale není to tak. A i když si zjistíte třeba, že pro dobrý život tady potřebujete to, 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 tak jelikož se na to těšíte, tak si řeknete jo, to bude hnedka a všechno bude super, ale celkově je to nakonec složitější, než jste si mysleli. A to je taky důležitý si uvědomit. Rada číslo 3. Na nikoho se nespolíhej. Jeden z důvodů, proč jsem se sem vlastně odstěhovala, bylo, že tady v kousek, kde bydlím, je jeden tátův známý, který se sám nabídl, že mi se vším pomůže. Že mi pomůže zařídit papíry, že mi pomůže zařídit bydlení a tak dále. A já jsem se na to spolíhala, protože ten člověk se sám nabídl, byl takovej aktivní a říkala jsem si, že to vlastně bude super, že budu mít o starost míň nebo budu mít někoho, kdo v tom bude se mnou. Posílala různý inzeráty na bydlení, kde jsme vždycky říkali tohle jo, tohle ne, tohle jo, tohle ne. Tady udělali prohlídku, dej nám vědět, bude to super. A on vždycky řekl jo, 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 jdu na to. Potom řekl, že už je tady zařízení bydlení, můžu sem přijet, všechno bude krásný. A vy najednou přijedete s dvouma plnýma autama věcí do města, kde máte bydlet. A když jste tady, tak zjistíte, že vlastně žádný bydlení zařízený není a vy nevíte, kde tenhle večer budete spát. Takže pokud se vám někdo nabízí s jakoukoliv pomocí, určitě je to super, ale nespolíhejte se na to na 100%, protože se to taky nemusí podařit a může vám to hodně zkomplikovat to vaše stěhování. To se samozřejmě netýká jenom toho stěhování, protože tenhle člověk mi sliboval, že mi pomůže zařídit i různý papírování a věci na úřadech a tak, na co jsem se taky spolíhala. Dokonce mi řekl, že mi tady i našel práci a jediný, co vlastně potřebuje, zařídit si to povolení, ale že už tam můžu nastoupit. A nic z toho se nekonalo. Pracovní povolení jsem se nakonec zařídila tak, že jsem si zaplatila advokáta. A práci jsem se našla až sama po několika měsících, protože jsem ji nemohla sehnat. Takže dávejte si pozor na to, kdo vám chce pomoct. Určitě pomoc můžete přijmout, ale počítejte s tím, že ten člověk to taky nemusí udělat a nespolíhejte se na to. Bod číslo 4 zase souvisí s tím předchozím a to je to, že budeš na všechno sama. Najednou se ocitneš v cizím státě, bez kamarádů, bez rodiny, v jiném prostředí a věci, na které jste zvyklí, že vám s tím třeba někdo pomůže, tak najednou není kdo by vám pomohl. Pokud ti praskne žárovka a ty nevíš, jak si ji vyměnit, protože si vždycky zavoláš tamhle kámoše od souseda a ti to přijde opravit, tak tady už ho mít nebudeš. Pokud budeš nemocná, nebude tady pro tebe tvoje máma, která ti udělá nákup. Když ti bude smutno, najednou nebudeš mít nikoho, na koho se obrátit, aby za tebou přišel a pokecali jste si o tom. Nebo pokud chceš jít na mejdan, protože se strašně těšíš na španělskou fiestu, která je skvělá, tak najednou nemáš s kým jít. Je to prostě velký rozdíl, když bydlíš v jiném státě, protože jsi fakt na všechno sám. Bod číslo 5.
Najít si kamarády v tomhle věku není tak jednoduchý. Sama vím, o čem mluvím, protože já tady bydlím skoro 4 roky a mám tady vlastně jenom jednoho opravdového kamaráda, což je můj ex, Joel. Pak mám ještě asi 2-3 lidi, s kterými se občas scházíme, ale nepovažuji úplně za nějaký moje kámoše, protože se vídáme jednou za 100 let a to je všechno. A i po takový době, co tady jsem, po těch 4 letech, je prostě strašně složitý se najít kamarády. Pokud sem třeba jedete studovat, tak je to jednodušší, protože máte spoustu lidí, kteří se zajímají o tu stejnou věc, s kterými se scházíte denně a celkově v tom školním prostředí je mnohem jednodušší se najít kámoše. Ale pokud sem jedete vyloženě pracovat, tak se maximálně můžete najít nějakýho kolegu z práce, s kterým nevíte, jestli si sednete, ale tam je těch lidí prostě jenom pár, není jich tam tolik jako v té škole, nemáte tam tolik lidí na výběr, který by mohli být vaši potenciální kámoši. Pak jsou tady samozřejmě různé internetové seznamky, ale tam většinou lidem nejde o kamarádství, takže je to fakt složitý si tady najít nějaký kámoše a já upřímně bych uvítala, kdybych těch kamarádů tady měla víc, ale je prostě strašně složitý si je najít, pokud vám je už víc. A pokud nechodíte na nějakou školu. Bod číslo 6. Dávej pozor při hodinách španělštiny, protože nikdy nevíš, jestli se ti to nebude hodit. Tohle se samozřejmě vztahuje na jakýkoliv jiný jazyky. Já jsem měla na střední španělštinu 4 roky a upřímně jsem se nenaučila vůbec nic. Uměla jsem se představit, uměla jsem pár číslovek, uměla jsem jmenovat dny v týdnu a tam moje španělština tak asi jako končila. Samozřejmě, jelikož jsem španělštinu neměla jako maturitní předmět, tak jsem si ji absolutně nevěnovala. Jediné, co pro mě bylo důležité, bylo to dát aspoň na tu 4, abych prošla do dalšího ročníku, víc mě nezajímalo. Teďka, když na to koukám s odstupem času, tak by samozřejmě bylo mnohem lepší, kdybych se těm hodinám víc věnovala, kdybych dávala větší pozor, dělala domácí úkoly, protože jazyky jsou podle mě strašně důležitý a fakt nikdy nevíte, kde se vám to bude hodit. Kdybych na té střední tehdy dávala pozor, tak je možný, že bych ten začátek měla mnohem jednodušší a třeba bych si našla i dřív práci, ale bohužel. Odstěhuj se do velkého města, protože pokud bydlíš na nějaký vesnici nebo v nějakém malém městečku, budeš muset dojíždět vždycky. Já, jelikož mám auto, tak je pro mě spoustu věcí mnohem jednodušších, ale když vidím, jak tady fungují ty MHDčka, tak je to prostě tragédie. A upřímně nechápu lidi, co tady bydlí v tomhle malém městě, kde jsem já, a nemají auto, protože fakt tady nic není. Tady si můžete koupit potraviny a tím to hasne. Pokud si chcete koupit něco jako třeba oblečení nebo jídlo pro psa nebo tak, tak skoro vždycky musíte někam dojíždět. Taky co se týče práce, tak v těch malých městech máte hrozně malou šanci, že se najdete práci, protože většinou tam je všechno zabraný a nikdy nikoho nehledají, takže budete pravděpodobně muset i dojíždět do práce. Celkově prostě bydlet ve velkém městě dá vám rozhodně víc možností ve všem, anebo bydlet fakt aspoň hodně blízko u nějakého velkého města. Tohle platí hlavně pro lidi, co nemají auto. Bod číslo 8. Neprodávej skútra. Já když jsem se sem odstěhovala, tak jsem prodala skútra, protože jsem chtěla, aby jsme sem vezli co nejméně věcí a skútr zabírá samozřejmě dost místa. No a hnedka asi během prvního měsíce, co jsem tady začala bydlet, tak jsem zjistila, že to byla strašně velká chyba a že jsem si ten skútr měla nechat. Je tady na něj skvělý počasí, dá se na něm jezdit v podstatě celý rok a hlavně vám to hrozně ulehčí parkování, protože ve velkých městech je věčně problém s parkováním a i placený parkování je těžký kolikrát najít, protože je to všechno zabraný a když máte skútr nebo jakoukoliv jinou motorku, tak to prostě někam zaparkujete, vždycky se všude dostanete, nemusíte řešit žádný zácpy na silnici. No, prostě mi přijde, že jako mít skútra ve Španělsku je skoro povinnost. Sama jsem si znova koupila skútra a rozhodně toho nelituju. Předposlední rada, s většinou lidí v Česku ztratíš kontakt. Budeš často slýchat od tvých kamarádů a od všech, že za tebou přijedou, že se u tebou dělat dovolenou, že za tebou budou pravidelně lítat, ale 90% z těch lidí to stejně nikdy neudělá. Většina z těch lidí, se kterými jste si byli hodně blízký, na vás stejně zapomenou, protože sejde z očí, sejde zmysly. A nemůžete jim to mít za zlý, protože to jsou věci, co se prostě stávají a když někoho nevídáte, tak je normální, že ten váš vztah tak nějak vychladne. Ale mě tohle vůbec nenapadlo, když jsem se sem stěhovala, protože lidi, u kterých jsem vážně věřila, jak moc jsme si blízký a jak sem za mnou budou lítat pořád a já za nima a tak dále, ti, u kterých jsem nejvíc čekala, že tady budou, tak tady nejsou. A naopak zase ty lidi, u kterých jsem čekala, že ty se za mnou rozhodně nepodívají, tak tady byly už několikrát. Celkově musíte počítat s tím, že když se sem odstěhujete, tak se vám hodně pročistí ten váš okruh přátel. Se spoustou lidí si už budete psát jenom třeba na narozeniny. A i když jste se nic neudělali a i když spolu máte jenom hezký vzpomínky, tak už se prostě třeba nebudete bavit. To vůbec nemyslím jako ve zlým, ale to se prostě stává a stává se to hodně.
No a poslední bod, udělej si pořádný research. Nebuď pankáč, jako jsi byla. Jak jsem sem přijela, tak já jsem fakt skoro nic nenastudovala, vůbec jsem nevěděla, jak to tady chodí, neznala jsem absolutně nic a prostě jsem se měla s tím, že nějak to dopadne. Super, jako nějak to dopadlo, fajn, ale rozhodně, kdybych si předtím vygooglila věci, co potřebuju, nastudovala si, jak to tady chodí, naučila se třeba španělsky, cokoliv, tak by mi to strašně ulehčilo všechno. Jakože fakt úplně všechno. Takže to je fakt asi nejdůležitější rada, než kamkoliv pojedete, než se kamkoliv budete stěhovat. Googlete, hledejte a studujte, co potřebujete, co musíte umět, co po vás budou vyžadovat, protože je to fakt důležitý. Nebuďte pankáči jako já. Tohle by bylo všech 10 tipů, co bych sama sobě poradila, než jsem se sem odstěhovala. Pokud je tu někdo z vás, kdo bydlí v jakémkoliv státě, napište mi do komentářů, co vy byste poradili sami sobě, než se odstěhujete do jiného státu. Určitě mě sledujte na Instagramu a pokud se chcete naučit španělsky, tak mě sledujte i na tomhle Instagramu. Všechno vám dám do popisku a vidíme se příště. We'll be right back.